Tak. Začneme jako vždy krystalem. A datkou. Yep, použijem Rengarvi. First time as Jinx on top. Perfect. Dáváš tam Vardu? Jo. Dám Vardu toho jejich možná. Au. Wrong way. Já no. Dávám mu. Patku. Jo. Fusatý bratr přišel. Hej. We got this. Tak dotku. Tak, mám snare. Dávám 3-2 hočky. Hop. Ne, ještě ne. Ještě ne. Ne, jako říkám na dotku, víš? Si s ní povídám za dlouhý večeru. O ne, přijde blíž. Takže se jdeme schovat tady. Máme kurde, dost? Já zrovna nemám ani dotku. Ale jo, koupili, čehoče. Jak jsi na tom? Okay. Já se asi healnu, čověče, pokud nepřijde... Jungle. Dobré, já dám bardu. Na chvilku. Bych mu mohl dát snare. Yes. Oh, nice. Vypiju druhou potku. Mohl by přijít blíž. No, tak pojďme zpátky, jak přijde blíž, tak mu navalíme a ignite. Stane po cestě. Ej, škoda. Musíme příště rychleji reagovat. Furt nemám. 3-1 mám. Mám. Jsem možná. Reset. Yes. Jo. Jinak sorry, já jsem resetnul ignite. To nevadí. Úplně. Hlavně, že dostáváme killy. Nebo dáváme killy. No a že on nemůže farmit. A. Dobré, bacha na gang a... Ty máš už to, že? Dost. Já mám lít, jo. Já mám 700. Farmy.
Jdeme ji farmit. Kurde. Dobré. Možná, že skočí. Uh-huh. 780. Oh, teď něco se chystá. Něco se chystá. No good. No good. Já jsem to neměl šanci. Ale nevadí, mám ten, mám šutre. Uh-huh. A koupím Vision Wardu. A ty farmy. A nebo, já nevím. Jo, já pofarmím, pušnu je a pušku. Pět. Dobraž. Já jdu teď pro šutra. Hele, na Rengara z vrchu jde. On to zvládne. Já neměl toho moc. Když si vezme krába možná. Já tam jdu naproti, jo? Michale. Teď. Máš jak zastavit? Jo, má fake. Nice. Máš jak se zastavit? Ne, že? Bacha S, jo? Ze spoda. Dobré, tak jdem na něho, ne? Máš? Aj. Good job. Ne, máme také damage, ale. Já ho zaměstnal. No ale on teďka tak skočí tady z vrchu. Z vrchu? Teď je na spodku. Dobré, jdeme mu pomoct. No to je. Máš smajta? Dobré. Nic dole. Pojď se mnou, prosím. Sorry. Wow. Daleko. Nevadí, dáme nám. Bart? Oh, bacha, jo? Tak. Šesté level ještě nemáme. Oh, pojďme tam rychle. Dobré. Já mu dal všecko. Tak jdu za ním, ne? No, tu je S. A i ví. Jo, člověče, jo. Ty vole. Sorry. Potřebuji jedného, možná dva creepy. Dobré, mám učko do base. Byl jsem Vardu. No já teďka nebudu kupovat. Jisto. Jestli máš, že? Tak stačí tu jedna. Velice slušně řečeno. Jo tak, ty takové Vardy nekupuju. A jo. Fialky. Je tak. Na ní jsem neměl, bohužel. Je tak. Tak pojďme. Dobré, dej si účko. Good. Bard jde dolů. Z midu.
Já tam dám vardu. Já tam taky můžu dát vardu, jestli chceš. Ne, dobré. Je tři. Já jdám tady do křeku. Ale, bard. Myslíš, že mu přijde na pomoc? Ty vole. Ne. Ne? Málo. No přijde mu na pomoc, ale... Ne, myslím si, že ho... Máš jak se tu dostat? Ne. To máš, dobré. Tak mu pošli. Dívej se, já jsem ho minul. Ještě ho můžu zabít. Asi. A i vy přišla. Dobré. Je nezbyvá než použít, tak? A nechat se zabít. No good. Málo. Málo. Viděl jsi to, kolik mu zůstalo? Viděl, ale tam se nemělo škodit. No, oni tam měli vardu, bohužel. A oba dva měli strašně maličko a říkal jsem si, tuž aspoň se svojí smrtí někoho sundám. Jasné, no, bohužel, to jsem si říkal. Bohužel. Přišla vy. Mimochodem všichni, co hrajete vy, polipte mi prdel. Fucking mobchare. Miss. Tak. Mám boty, už mám to samé co ty, ale ty máš ještě vardu. A chtěl bych nějaký kill, ale člověče. To je mazec. Dvě dotky a konec, tyjo. OK, tak ho budeme harasovat. Zatím nic moc. No, tam šel ten. Jdeme za ním? Ne. Tam ne, kdo ví, kde ví. No ví to ví. Tak, já jsem na tom relativně dobře teďka a... Já mám všecko. Ale to je moc blízko. Ty bláho. Já se dolečím. Okej, okay. Teď by mohl Rengar přijít. Wow, dobré. Co drak? Ten Bard, tyjo, to je takový nepříjemný hero. Že jo? Jej, počkej, možná blízko, není. Daleko. Yes. Ne? Jsou všichni viditelní. Dobré. Každopádně... No. Já bych šel nakoupit, ať nevejstíme čas. Počkej. Zabijem? Jo. Super. Good. Hele. Škoda, že mi to nevylečilo. Vy nahoře. Jo, bacha. Tady půjde tunel, ne? A... Já jdu po něm. Pojď tu draka hlavně. Já nemám manu, že jo? Dobré, máme dva draky. Jej!
Jo! Dobře ty. Ale tunel až po Japany. Ale. Co tady můžeš, tohle? Můžeš. Bacha na tohle. Ale už dubek. Tež už jdu. Ty máš učko? Ne. Pojďme. Já mi manu. Nevadí. Začínám stakovat. A druhý item teda, co zkusíme? No, Lindsay, ne? Boli... Liandris, jasné. Liandris, tak. Dobré, já začnu damagem. Okej. Okay. Jeva. Tak počkej, to já si koupím taky tu samovardu. Ne, no já jdu vrátit. Proč? Aha, ne, nemůžu už. Tak já už tu jednu mám. A kap je jedna. To nevadí, tak si nech. Je vyvolat, kdy budeš potřebovat. Tak by byl waste of gold. Jo, bo už jsem odešel z báze, no. Whatever. Tam si to místo toho, místo trojky. Miss bot. No tam musím mít vardu. Jednoznačně. Teď už asi ne, bych řekl. A kdo ne? Hej, jste! Děl. Push furt her? Jasné. Tu dám bardu. Proti nevítelnost. Čeká vám španělskou inkvizici. No good. It's good. Jdeme po něm nebo ne? Nemáme na to. Ne. Tak to ne, kamaráde. Rubek. Teď přijde z druhé strany. Že by? Jako tež mě to laká. You're not! Oh yeah. Oh fuck. Nice. A teď přežij. Pozor na... Jo, výborně. Neboj, tohle už mám v boku. A on by trefil toho, on by trefil asi toho tvého miniona. Super. Typo, já mám mučko, bych ho ještě možná klepnul. A já koupím tu vardu vtipnou. Co ten náš toper, jak se mu daří? Resort už má. Ti už mají 3x Trinity Force. My máme 2 draky a bude třetí za minutu a půl. No dobré, ale pořád to není. Na midu bude potřebovat pomoc podle mě, protože tam přijdou ze všech stran. No. Bylo tak trochu jasné. Já vím. Já tady dám bardu. A můžeme... Jsi si nevšimli. Ale na tohle... Jdeme. Nahoru, na Veigara přece. Teď dozad nám přijdou všichni 4.
Jak? Jak? Já nic nedělám. Já jsem si toho Rengara nevšiml, že tam jde. Já jsem viděl právě, že šel po Veigarovi, tak jsem šel proti němu. Uh-huh. Tak to jo. Bacha na Ezrovou učku, jo. Vydám bardu. Oh, no. A na ní jsme taky dobří docela, abych řekl. Nemám učko. No, ale máme dotky. No, ona je jordl s lízatkem, jako. Vardu hodí trak, tady? Trak, trak. Vardu, tady někde, kdekoliv? Můžu? Patrně, ať nezdechneš. Výborně si je zdržel. Ano. Teď mi ještě... Pojď tady, pojď tady. Furt nás je málo. Tam u nás ví, tam je barda. Uh-huh. Všude jsou bardy, co nás tak málo? No jasné, vole. Well, oh fucking... Well. Tak, to byly dva hity. Cipni, popino! Žij, dávno, žij! Tak ne. No. Já bych řekl, že chyba... Jsme zdechli čtyři. A oni jeden. A mají draka, ale já bych řekl, že chyba byla tady. Jaký split push na mě teď úplně k hop. No. Jo, protože to nedá. Možná, dá to. No, dobré. Dobré, dobré, dobré. To ale není úplně špatné. I když teďka Bart... No budíš. Takže drak 28. Jo. A už, ale šlo to i líp zahrát. Ta popina to dobře udělala. Ty dívej se, jde po něm. Místo toho, aby dvakrát hitnul. Tady je Varda. You're bad. You bet you're bad. To jo, tak co my teď? Pokračujeme? Musíme jít spolu a musíme jít tam, kde nejsou Vardy. A musíme udělat surprise. Že někde třeba tady. A vezmeme toho kroka, kraba? Můžeme. Jak si ho s tím nevzít. Tady přijde ta totiž z vrchu. Už to máme. Tam není. A žabka tady je? Je tady žabka. Škoda, že nemáme Vardu a nevíme, co je tady. Hmm. Všichni jsou... No, hore. Mhm. Hele, Ezreal. Je Ezreal. Požíváš učko, nebo ne? Nestíhám. On evidentně já jo. Já do zboku. Oj, pojď, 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 pojď. Ty vole! Jak se to vzali všichni tak rychle? Nevím. I'm so fucked. Ten popina to kosí jedno za druhým. Dobře, jasno. Ale... No. Teď to přijde. Dead. No jasně. Again. Tak, co teď? Popina dává magic damage. Ostatní mi taky dávají magic damage, takže já jdu pro magic resist. Popínek, kvečko je magic damage. No ano, já jsem se díval. Jsem dostal litr. Mhm. Lízatkem. Guys, I suck.
Hele, tu je vy. Našel jsem vy. Budu s ní asi potřebovat. Kde je? Tu někde byla. Sebrala červenou. Byla. Šla hore, tak. Pojďme za Rengarem. Nebo on přijde za námi. A popina. Ne, ta šla back, tak můžeme push. You sure? Tak. A popina jde. A už má na mě účko. Což znamená, že si chytím, počkám. Možná ji dokonce i zabiju, člověče. Yeah. Fuck you, bitch. Woohoo! Zabili jsme to, jo? Nice. Jo. Tak jdem pušnout, no. Počkej, možná budeme hrát ve čtyřech. Dobré. Ži! Fucking hell. Dobré, mám tu... co to je? Abyssal. Ok, já jdu na Badon. Nula osm, jo? Check. Bude hned. Jo? Mhm. Tak jdeme. Ty jsi měl kam. Tak už tam stojím. Teď. No. Já jsem má problémy. Kdo umřel? Tam. Tam jdu. No. Ale popina. Jsem zvědavý, jestli bys jí dal. Ale tu bysme mohli sundat. Sorry. Dobrý. Sorry, bro. Tak, a teď dráč. I don't think she expected that. Počkej, bo. Tak to ne, vy nemám rád, vy půjde do piče. Ať už... tvou nebo mou. Jsem se snažil kličkovat, ale nic. Teď si pro další blbečku, moje tupy. A teď už... Pacha. Jo, stoj tam! Vinzdy! Jo, yeah. Do toho leze. Nice. No, ale... Maybe? Maybe? Drak. Wow. We got it. Vedle, dobře. Ona čaržila krypa. Právě, co to bylo? Já to risknu. Dead V walking. No nic. Zabili jste to nebo ne? Já už se... Já už je.
Thanks. Tak já si vezmu, jestli ti to nebude vadit. Pořádku. Já jenom, že jsem se chtěl portit, víš? Jo, se pakovat. Ale tu farmu si ještě vemu. To nechám. Kde je někdo? Aby to bylo nějaký čas. Dobraš. Půjde se nakupovat. Nic. Help me! Počkej, dal jsem mu dotku. Ne, nic, málo. Pěkně uskočil. Stihl jsi mu dát dotku? Jo. Stihl, ale on dost tak dostane zase. A já ne, okej. Ještě někdo? Dotil? Dotka, pojďme, pojďme, hop. Jo, mají. To chce zpomalovat teďka, ale už. Takže já si dostanu HPčka a jdu zpomalovat. Vidíš to, původně jsem chtěl... Rilajku? Ne, právě že ne. Původně jsem chtěl Vojtku. Jo, Vojtstavka, no jo, vidíš to, to jsme na to úplně zapomněli. To je po ní. Není. Hiraj. Sakra. Kam? I waste my ulti. Byla rychlejší. Tak ji pošlem. Můžu, Michale? Děkuji. Wow. No tak teď otázka, jestli slow? Já jdu pro slow, protože mám já to AOEčko te... a zároveň ta dotka je taky, no single target, jak to říct. Právě. Ale tak HPčka navíc. To jsem mohl ještě počkat. Já jsem. Vole. Je tam někdo někde? Nikdo nikde. Killčo normálně. Co drak? Dobrý. Oh shoot. No tak to jsem dostal na klep. Ale myslím si, že mám dost už na... Jo, mám dost. Rely. Mhm. Hej, nice build. A ten je po něm. Škoda. Dobré, přestaneme chodit jako Ramba asi. Minuta drak. To nemůžu dát, přece ne. Hopefully. Jdeme na to draka. Kdy máme? Minutu. Tu máš farmu? Ne? Co? Ne. Jakou farmu, Kai? Mám ještě 30 vteřin, ty jo.
Jo, ale dívej se. Co? Ren prakticky ve čtyřech. Kde je Jinx? Soluje top. Proč? A aby mohla umřít, se dívej. Jo. Dobré, nechme ji umřít a vezme draka. Jdeme na to draka. Stejně bychom tam nestihli přijít. Horší, že oni teď přijdou. Ale teď máme power. Jdeme. Not so good. For now. Kde je někdo? Zmrtvý. Aha. Všechno je zařízeno. Že by surrender? Všichni? Nic. Ale víš, kdo přežil? Tí lepší. Jo, jo. Můžem si farmu. Creepama, ne? Já už jsem si creepa udělal a pomohl jsem si. Ale... Back. Ne, já to dopušnu. Dívej se, jo? To je... Chtěl jsem jí, ale posrat flashem, ale... Pravá už to na... Freakily. Kdo? Ty. Já jsem tuhý. Je tak. Tak se to dělá, ano. Proto je Bard úplně useless. Je useful. Nice. No dobré, no. Tak. AD jsem dostal nejvíc, takže asi... Má to smysl skládat hodiny ještě? Asi jo, že? Teď uvažuju nad hodinkama. Ty už máš to damage pořádné. Víš co? Já... Ale já si je musím... Já si asi postavím, ale... Začít ability power nebo armorem ability power? Začít mapečkem. Prostě tím vytěžíš, že jo? Tím dražším, no. Jdem. No, tam neměl být otazník. Jo, dole farma. Tady taky. Skáče tam Rengar? Asi jo. Držíme popinku. Ale ona by mě zabila. Takže já tam nepůjdu. Ou. Boss. Nice. Tak nám stačí pušnout ten, ne? Bazi. Ček. Tak jdem pušnout bazi, no. Ne, po mě nechoď. Až jí to skončí. Teď. Tak jí veru. Jakože mě Veigar asi zabije, takže... Ne, on nepoužil účko na mě. Aha. Já jsem zrušil svoje kvůli toho. Na chvilku. Třeba ta dotka mě skočí. Ne. A jste tam dva, ale... Však my si poradíme. Dívej se, jo? Aby měl. No, dobré, super. Dotka poskače.
Teďka vzít si tam solné všecky. Nebo všichni jeho? Jasně. OK. Minuta, ještě jeden drák. A ti, co to neumí, tak pušujou krásně top a spodek. Musí bránit, tyjo. Vy 1.11, 222 creepů a nemá ještě ani boty druhé. Ta hrála teďka mizerně, no. Teď skoro 300, za ADčko je full build. Plus nějaké killy, of course. Nice. 60 goldů mi chybí. A drak. What? No, já jsem slyšel na Skypeu nějaké... Dobrý. Dobré. A to je horší, škoda toho barona. Kde je? No nic, full build. Já ale teda musím... ani zdaleka ne. Ale ukončil už bych to... Je to třeba ukončit přesně tak, jdeme na to. Počkej, nějaké boty jsem si mohl upgradeovat. Deset sekund to dáme. No, tři sekundy. No ale to nedají oni. Máme. Máme. Good. Mám taky pocit, že papina bude chtít skočit. Už dáme hodinky, no. Což mi nepomůže. To nevadí. No to vadí. To vadí. Pláho. No, my to, to furt ještě můžeme projet. To máme draka a toho. Aha. To jí může zastavit vlastně, v pohodě. Dobré. Tak to asi zkusíme pushnout, ne? Nějak obyčejně. Já si asi vezmu... Teď popina měla výhodu, no. Hodně velkou. 300. Kdyby mi dala to účko, tak... 300. To je, vypadá jinak. 80. Když prodám tohle... To udělám jinak. Takhle. Dobré, jdem pospolu. I believe I can fly. Uděláme trapku někde? Máme tu Invisible Wardu? Nemáme. A OK. Just to nevadí. To make sure. Ej.
A teď jsou naši. Hele, popina, fajně. Tak to ne. No, to nevím, jestli dáš, ale. Pohoda, mám hodinky. A ona má dotku. Ahoj. Great job. Tak už to pušněte. No ty vole, já jsem jen dechl. Go, whatpa. Jej. No ve čtyřech. Well played. Tak jo, děkujeme za to, že jste si to zhlédli. Stejně se na to nikdo nedíval. Tak jo.